Ray i Richard Král mluvil dneska o tom, že jste se chtěli utíknout od defenzívy a souhlasili se mnou, že do nějaký tý 55. minuty opravdu to bylo takticky od vás dobře zvládnutý utkání. Ano, bylo to z defenzívy dobré do tej 55. minuty, ale treba hrať až do konca a sa nám to vypomstilo. A jak si videl ten smolný gól, ten vlastne na toto vyrovnání? Ja som tú situáciu aj nejako nevidel, ani potom vlastne som vyšiel na ľad, jak to ukazovali, takže neviem. V tom zápase bylo hodně emocí, dokonce se dneska popral i dost netypický bitkař Matěj Blimel. Hodně vás to dneska nabudilo do toho zápasu? Ještě jsme nabudení, už jsme to chceli konečně prelomit, tu zlou sériu, a všichni ještě do toho naplno a musíme takto pokračovat a snažit se, aby se to už konečně preklopilo v dalším zápase. Od čeho by se chtěl odrazit do těch dalších zápasů? Čím to podle tebe bude zlomit? Tak od té dobré defenzivy, co jsme dneska hráli, a myslím, že jsme se v tom velmi zlepšili a že jsme jim moc šanci nedali. A treba hrát tak, jak jsme hráli dneska, jako k tomu ještě přidat něco víc gólov samozřejmě a snažit se to zlomit. Děkuji. Bolí hodně právě, když ta porážka přijde v takovéhle chvíli, kdy fakt vám se podaří ucpat ty díry vzadu, kde tam ty problémy byly v minulých zápasech, a najednou takovýhle jako bum bum po výzvě ještě navíc jako. To je, že jako vo všetkom, keď na něco drete a drete vlastně možno tých 90% času a kusok pred koncom vám to někdo zobere, tak určitě, že to viac bolí, jako keď je to od začátku jednoznačně prehraté. Čtyři porážky, to jste ještě v sezóně neměli. Nepřichází to v nějakou takové nejblbější chvíli, kdy se jako blíží to playoff, každý se jako říká, jak se ladí na to, na tu klíčovou část sezóny? Tak na druhou stranu nás to může zocelit, keď se teraz chytíme dalším zápasom a možno si budeme nakonec ještě hovorit, že bylo dobré, že jsme si tímto zlým obdobím prešli a musíme robiť všetko preto, aby sme to zlomili, lebo už tie týmy všetky sa nás dotiahli a treba zabrať a začať znova bodovať. Vlastne trošku budete pod tlakem vyhrávať, ať si nedostaneme z tý první štyřky, na ktorý proste bude dusno, že jo? To je hlavne z toho dôvodu, že ten náskok tam bol veľký a sa veľmi zúžil, ale stále to máme vo svojich rukách a máme to isté mužstvo, čo vyhrávalo doteraz, takže myslím, že keď si nastavíme správne hlavy, tak stále to máme, ak hovorím, vo svojich rukách a musíme to dotiahnuť do konca, do tej štvorky. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.